Výroční ceny za rok 2018 včera večer předali představitelé města významným osobnostem v prostorách výzkumného a výukového centra Univerzity Karlovy v Hradci Králové. Jako první byla vyhlášena událost roku, kterou se loni stalo odhalení památníku Jana Gajera a padlých legionářů z první světové války. Naši občané jasně dali najevo, že aktivity, o které jsme se snažili a vyústili právě odhalením památníku Jana Gajera a padlým legionářům, ukazují, že i po 100 letech nezapomínáme na to, že naši předci bojovali za náš samostatný stát. A to si myslím, že je největší sdělení toho ocenění. Cenu primátora města za studentskou tvůrčí práci za rok 2018 získává inženýr Denis Šefara. Student Univerzity Hradec Králové za prohlubování spolupráce s praxí v oblasti informačního a znalostního managementu. Za významné počiny na poli kulturním získal výroční cenu s názvem Hradecká muza žákovský smyčcový orchestr při Zuš Střezina Hradec Králové Smiling String Orchestra. V roce 2018 orchestr dosáhl absolutního vítězství v národním kole celostátní soutěže základních uměleckých škol ve hře smyčcových souborů a orchestrů. Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Já moc krát děkuji za toto ocenění. Jsem velmi dojat. A určitě bych v první řadě chtěl říci, že toto ocenění patří celému orchestru, hlavně dětem. Já jsem pouze posledním článkem toho řetězce a musím opravdu říci, že se sešla neuvěřitelně úžasná parta mladých lidí, která je nejen hudebně velmi skvělá a zdatná a učedlivá, tak i jako lidsky jsou ty děti naprosto krásní a úžasní. A já tady stojím teďka jenom díky nim. Čili tamhle mám zástupce z orchestru, je to koncertní mistr Anička Wernerová, první housista Maria Bařinová a první čelistka Anička Krečková, takže velké díky a aplaus prosím patří jim. Výroční cenu v oblasti sportu s názvem Hradecká sportovní cena získala tenistka Kateřina Siniaková. V loňském roce se stala dvojnásobnou vítězkou Grand Slamu a byla zároveň i členkou českého ženského tenisového týmu, který získal prestižní Fed Cup. Omlouvám se, Katka se dneska nemohla zúčastnit. V současné době se hraje turnaj GNT Sparta Prague Open v Praze a zhruba tak před hodinou Katka postoupila výsledkem nad Slovenkou Kužmovou 6-3-6-1 do čtvrtfinále, takže dneska tady opravdu nemohla být a nikdy by přiletěla vrtulníkem. Ještě jednou mnohokrát děkuji. Cenu Primus Inter Pares město uděluje za výjimečné dlouhodobé výsledky v oblasti kultury, vědy, výchovy, sportu. A letos ji získal jeden z nejvýznamnějších současných českých houslistů, rodák z Hradce Králové Jaroslav Svěcený. Já jsem se tady narodil v prosinci 1960. Tamhle mé mamince, která tady sedí v druhé řadě, prosím, abyste jí zatleskali. Za celoživotní sportovní a pedagogickou činnost, jejíž velká část se silně otiskla i v Hradci Králové, získal cenu doktora Františka Ulricha Vojmír Srdečný. Byla jsem požádána a hlavně velmi poctěna prosbou pana doktora, abych tuto cenu pro něj a za něj převzala já. Město Hradec Králové udílí výroční ceny osobnostem žijícím a působícím v krajském městě od roku 1993. 6 cen je udělováno na základě návrhu občanů a institucí, jejich udělování posuzují odborné komise a finálně schvalují zastupitelé města. Soon you will be on sugar hill and on there.